Když se řekne svatá Ludmila, jsme tady v pátém dílu. Když se řekne svatá Ludmila, co si představí? Může nám, jo, takové té kulturní paměti, může nás napadnout svatá Ludmila, která je na Karlově mostě? Barokní, krásná, s knížecí čepicí, s malým svatým Václavem. Po boku může nás napadnout svatá Ludmila, která je na Václavském náměstí a která je mezi těmi čtyřmi svědci, kteří provázejí opět Václava, Václav na Vřeskopí, má dole ty čtyři stojí. Dva muži, dvě ženy, Ludmila a Aneška. Může nás napadnout Dvořákovo oratorium svatá Ludmila, může nás napadnout kostel svaté Ludmily na Vinohradech, neogotický Mokrův a tak dále a tak dále. Ale vlastně ve většině těch kulturních asociací, které máme, ta Ludmila se nevyskytuje sama. Ona se naprostou většinou vyskytuje s někým. A tedy nejčastěji samozřejmě s Václavem. Nebo taky může být s Drahomírou. Jo, to je tak ten protiklad té dobré kněžny a té špatné kněžny. A nejčastěji s Václavem, to znamená, a nebo vlastně může být s Bořivojem, to znamená se svým manželem. Zkrátka, Ludmila je světice, která skoro nikdy není sama, která je jakoby do velké míry dána těmi vztahy. Kněžna, manželka, kněžna, tchýně a speciálně kněžna, babička. A tahle ta vztahovost je možná klíčem k porozumění tomuto mýtu, že ona je prostě vždycky s někým. A podobně vlastně i v té legendě je to vztahování k něčemu. Zbožnost, pochopitelně zásadním motivem je zbožnost. Pokud jsme u svatého Václava říkali, že je tam jakoby ta netypická, skoro mnišská zbožnost u knížete, který má být přece válečník, tak naopak u ní ta zbožnost je jakoby přirozená, nás tak jako vlastně nepřekvapuje u toho typu osobnosti, protože je to prostě typus té ženy, speciálně vlastně ženy, matky, ženy, babičky, prostě která se stará. A k tomu starání patří to vztahování, víme, že latinské slovo religio znamená vlastně vztažení se, vázání k něčemu, vázání mezi lidmi, vázání mezi nebem a zemí, nebo tady nebem a zemí, aby ta gestika odpovídala. A co je na tom nejpozoruhodnější, je, že budu opět číst z středověkých legend o českých svědcích, konkrétně z té nejstarší svatoludmilské legendy Fuit in provincia, oni se vždycky nazývají podle těch latinských incipitů. Tam se mluví o tom, že ona byla zbožná ještě předtím, než se stala křesťankou. Říká se, jako sice ta zbožnost byla určená, směřovaná ke špatnému cíli, protože jsou to blbé pohanské modly, ale ona už je prostě hrozně ctila. Takže tam se hovoří, byl v zemi české jeden kníže jménem Bořivoj a vzal si za manželku z jiné země dceru knížete Slavibora jménem Ludmilu a teď, tak když byla ještě mladička, obětovala modlám a často velmi zaníceně se odávala jejich uctívání. Když tak oba žili pospolu, z božího pokynu a přání by vše přivedení k lítosti přijali očistu svatého křtu a s nimi zároveň jejich podaných lid. A teď se pokračuje vznešená paní Ludmila, po svém obrácení od pohanských bludů každodenními slzami hořce lkala, že dříve modly uctívala, sama to však v lepší stránku obrátila, stala se totiž matkou chudých, nohou chromých, okem slepých, vlídnou utěšitelkou sirotků a vdov. A tak dále. A vlastně velmi rychle potom už přijde poenta. Ha, když jsem si minule jako téměř stěžoval, že u Václava je málo těch konkrétních příběhů, no tak v případě Ludmily je jich ještě daleko méně, tam není skoro nic. Tam je to univerzální a byla hrozně zbožná, starala se o sirotky, vdovy, chudé a tak dále. A potom Drahomíra začal na ní žárlit a nechal ji zamordovat. To známe. No.
Ale ta zbožnost jakoby tam byla vlastně před obrácením i po obrácení. Dokonce jako kdyby tady ten anonymní hagiograf znal něco jako představu přirozené religiozity. Což je pochopitelně, jo? To je naprosto anachronické, když to takhle řeknu. Přirozená religiozita, to je až představa vlastně osvícenského náboženství, to je David Hume, to je mnoho století později, ta představa, že člověk je vlastně bytost přirozeně náboženská a že ten předmět, ke kterému se ta zbožnost vztahuje, je vlastně druhotný. Jo? Podle kulturního kontextu té které doby. A přesto jakoby tady už to bylo přítomno. Ona prostě je zbožná nějak svou bytostí. Já velmi nemám rád ten termín, když se řekne, že někdo je nábožensky založený, ale v tomto případě té Ludmily jakoby tomu tak bylo. Jo? To prostě vztahování se. A to je pak teda to její vlastně vztahování rodiny. Ona je celá prostě dál těmi vztahy. Manžel Bořivoj, tchyně a speciálně potom ten vdok. A v té legendě Fuit in Provincia je nazývána matkou chudých, ale mnohem typičtěji je vlastně to její typické přízvisko, to epitetum Constans, řekněme, je to babička. Jo? Ludmila je prostě vždycky babička. A já mám tady tezi, že ona je tou archetypální babičkou českých dějin. A my se k té tezi za chviličku vrátíme, to slovo babička si pamatujte. A mnozí z vás už jistě tuší. Ale předtím ještě musíme zmínit alespoň okrajkem ten antimýtus. Protože jinak Ludmila je jakoby nekonfliktní. Kdo by něco měl proti té hodné babičce, která nechá vychovávat vnuka na budči a která potom je teda ošklivě utracena tím uškrcením a která se stará o chudé. Proti Ludmile skoro nikdo nic neměl. OK, kromě Drahomíry, která ji nechala zavraždit. Ale existuje spor o její kult a to, co vypráví potom kronikáři, je ne spor o její osobu, jestli byla hodná nebo nebyla hodná, ale spor o to, jestli má být ctěna nebo ne, a je tam takový ten příběh, jak nechali vlastně vyzvednout její tělo a jak nějaká abatyše u svatého říkala, no ale já tomu teda moc nevěřím, jo, a nechte jí prostě spát v pokoji, to žádná svědice nebyla, a pak se samozřejmě udělá zázrak. Jak víme ve středověkých legendách, zázrak je tím nejlepším potvrzením, že někdo skutečně světec byl. Takže takové jako váhání, jestli ano nebo ne. Ale velmi rychle se jaksi vznikne ten konsenzus, že ano. A budu tady citovat i ze Kalandry, který opět parafrázuje Kosmu, říká, první historická zpráva týkající se svaté Ludmily je zaznamenána v Kosmově kronice k roku 1100. A přináší zprávu, již se netýká ani života, ani smrti světice, nýbrž toho, co je na ní nejzávažnější a vpravdě nesmrtelné, jejího kultu. A vypráví ten příběh, já jsem popletl, abatyše věří, že je to světice, biskup věří, že není. Osovka. Já nechci moc gendrovat, ale jako zdá se, že ten Ludmilin kult je, tak prostě nesen tou prostě linií ženskou. A Kalandra komentuje. Není proč se zabývat technikou středověkého divotvorectví nebo psychologií víry v zázraky. Nezajímá nás, jak se stalo, co Kosmas vypravuje, ani zda se to stalo. Cenu opravdového svědectví má však jeho záznam v tom směru, že na rozhraní 11. a 12. století ukazuje v českých církevních kruzích dvě protichůdné tendence v otázce Ludmiliny svatosti. Jedni pro ní horlili, druzí ji popírali. A jak plyne z Kosmovy zprávy, bylo třeba nového zázraku k potvrzení její svatosti, staré dost nepřesvědčovaly. A my víme, kam Kalandra míří. Kalandra tvrdí, že ona vůbec neexistovala historicky a že to je ta česká Deméter, ta vlastně patronka žní, a že že Drahomíra je ta Persefona, to znamená ta její dcera, snacha, baba versus pana, dobrá, zlá, ale vlastně dvě varianty téže.
S tou Drahomírou je to strašně zvláštní věc, protože zatímco o Ludmile existuje v podstatě konsenzus, jo, je prostě ta svatá, svatost se potvrdila tím novým zázrakem, pokud je o Drahomíru, tak je to naopak už v těch prostě raných legendách a kronikách velký spor o to, kdo vlastně byla. A to znamená, jestli opravdu to byla jako ta prostě nekonečná potvora, pohanská, zlá, jedovatá, jedubaba, která ji nechala utratit a potom vždycky prostě a furt nenáviděla, a nebo jestli teda dobře nechala ji utratit, ale potom se kála, obrátila se a sama už vlastně Václava vychovávala v křesťanském duchu. A nebo jestli naopak to byla Jezábel, znáte jistě nádherné jméno strašlivé královny Jezábel ze starozákonních dějin. A to Jezábel používá i Hájek, kronikář, když popisuje prostě, co to bylo za bestii. A vypráví ten Kosmas už má tu Jezábel. A vypráví ten hodně zvláštní příběh o Drahomířině smrti. Protože Ludmilina smrt, to je prostě známá věc na tom Tetíně, to uškrcení. Ale Drahomířina smrt je něco, na co se zapomnělo. Ale zároveň to bylo součástí českého mýtu. Jo? Ale jako ten antimýtus, prostě ta zlá smrt zlé kněžny. A Hájek vypráví k roku 924. Jak prostě ona zlá pohanka nechávala vraždit křesťany masově. A na závěr se vypráví. A v tom rozhněvání velikou a prokletou přísahu učinila, že hned pojede k hrobu otce svého a bohům tu, že chce oběť vzácnou učiniti a s jich pomocí všecky křesťany, že chce dáti zmordovati. A vsedši na svůj vůz formanu svému, jenž velmi nábožný křesťan byl, kázala se do Lucka vésti. Jo, Lucko, to je ten kraj severní od Prahy. A teď to přijde. A když od svatého Víta k pohořelé vsi jeli, neboli k pohořelci, na cestě stál kostel svatého Matouše, a jeden kněz v něm mši svatou sloužil a k pozdvihání těla Božího se strojil. Forman kněžnin, že křesťan byl, zvonček v kostele uslyšel, z koně skočil a položil bič na zemi, do kostela vběhl a rychle poklekl na kolena. To vidoucí zlořečená pohanka na míru hádebně zlořečití počala a prokletým jazykem lála tak, že hlas její se v tom kostele rozhlašoval. Forman po pozběhání z kostela vykročil. Toť země se hrozně otevřela a v ústený s koňmi s tou zlořečenou Drahomírou se pozřela. V tom z té propasti ukázal se Dejm a oheň a smrad nesnesitelný vyšel. Toť země ta rychle se zase zavřela. Byč toliko Formanův tu zůstal na zemi, který vzal, poklekl na kolena, pánu bohu děkoval, že je z jeho od té náhlé smrti zachoval. A to je takzvaný Drahomířin sloup. Který tam byl opravdu, Hájek to vypráví v 16. století, a to je místo, které všichni, nebo věrní Čechové jistě dobře znají, to je, když prostě jdete na Hradčanech, jdete od hradu dále a jdete kolem Toskánského paláce a kolem Černínského paláce a jdete dál na Pohořelec. A tam je dům, který se nazývá Drahomířin dům. Do dneška, suvka, málem tam bylo sídlo knihovny Václava Havla, nakonec na to nedošlo. A před tím domem stál takzvaný Drahomířin sloup, u kterého opravdu lidé prostě jako se modlili, respektive se křižovali, který prostě znamenalo to místo, kde se propadla do země. A ten sloup byl odstraněn při úpravách toho prostoru Pohořelce za Josefa II., protože řekl, takovéhle prostě vejmysly pohanské, nesmyslné, pověrčivé tady pěstovat nebudeme. Josefa II. Chápeme, že chtěl vymítit pověry. Na druhou stranu je to trochu škoda. Představte si, jaké by to bylo úžasné, kdyby dneska na Pohořelce byl Drahomířin sloup.
a dokážeme si představit, jaké úžasné antimýty by se objevily. Jak by třeba konec konců Drahomíru někdo mohl zkusit rehabilitovat, že to vlastně všechno bylo jinak. Že by třeba dnešní stoupenci novohanství, různé stoupenkyně toho nového čarodejnictví, ty nové witches, kolem toho udělali kult a scházeli by se tam a obkládali by ho různými květinami a kameny a obětovali by tam králíky. Ha? Jsem jednou takhle šel po Petříně a našel jsem tam v jednom koutě zjevní stopy pohanské slavnosti. Fakt tam prostě byly zbytky něčeho takové oběšené, to byla nějaká krev tam byla namazaná. A dobrý, co se tam všechno dělo. Takže můžeme litovati, že tohle to se vele... Nebo litovati prostě. Prostě se to nestalo. Drahomíra jakoby z našich dějin zmizela. Respektive, on ten pokus o jistou rehabilitaci byl v době 19. století, kdy Till, Josef Cajetan, píše hru Krvavé křtiny o Drahomíře Václavovi Boleslavovi. A tam už ten Václav trošku začíná být takovou problémovou postavou, trošku jako slabožskou a proněmeckou a tak dále. A Drahomíra naopak tam vystupuje jako velká zastánkyně slovanské vzájemnosti. Takže já jsem řekl, mohl by být mýtus feministicko-čarodejnický, ale on existuje, ten antimýtus Drahomíry, jako té pozitivní, v tom, že to byla ta, která říkala, musíme se proti Němcům bránit a konec konců i to křesťanství je špatně, protože nám ho sem přece přinášejí Němci. A Hájek má tu verzi, odkud Drahomíra byla. Že? Hájek má verzi, že byla z Lucka, to znamená krajina kolem Turska, řekněme, na sever od Prahy. Ale existuje jiná verze toho příběhu, že Drahomíra byla vlastně z polabských Slovanů. Jo, že byla z kmene Stodoranů, který byl někde tam, co je dneska Berlín. A to znamená, kdybychom se zasnili panslovansky, kdybychom mohli říci, že vlastně Berlín je to Drahomířino město a že by tam vlastně někde měl stát pomník Drahomíry jakožto představitelky těch polabských Slovanů. A to už je samozřejmě hodně velká kontrafaktuální historie. Ale já jsem se schválně k té Drahomíře vzdálil právě proto, abychom viděli, že ta zdánlivě úplně harmonická, konfliktu nemající Ludmila má jako vedle sebe ten potenciál nějakých jiných výkladů. Tak uvidíme, kdy se kult bohanské čarodejní se Drahomíry objeví. To jsem zvědav. Ale přece jenom zpátky k té Ludmile, babičce. Oblouk. Slibovali jsme si oblouky. Vždycky tady zatím v našem vyprávění byly oblouky. A ten oblouk bude i dnes. A ten nás dovede ze století 10. století Ludmilina do století 19. To znamená do století babičky. A vy si řeknete, ach, co nás tady otravujete s babičkou? Respektive, co s tím má společného? A já říkám, má. To je návrat archetypu. Babička Boží Němcové, tak jak ji známe, to je v podstatě opakování, naplnění, rozvinutí archetypu svaté babičky, který je poprvé přítomen u té Ludmily. Protože babička je svatá žena. Jo? Babička je žena, která ukazuje světu řád. Babička je žena, která má tu autoritu. Jo? Tam se říká několikrát. Netrvalo to dlouho a všichni začali babičku ctít. Jo? Všichni věděli, že jako, jak to říká babička, tak je to správně. Babička zvěstuje morální řád nejenom lidem, ale kterému taky nějakou, ne, to není babička, to je nějaká aristokratická založka, to je kníže z Egenberku, to s tím fakt nesouvisí. Babička zvěstuje morální řád dokonce i zvířatům, jo, to je ta scéna, kdy psi zadáví ta káčátka, jsou zmláceni pochopitelně za to, a teď
psi začali skučet, žalostně na ní pohlíželi, skoro po břichu k jejím nohám se plazíce. Je vám toho teď líto, vidíte? Vidíte, tak se stává nezdárníkům, pamatujte si to. A psi si to pamatovali. To znamená, ti psi vlastně na tom starém bělidle procházejí tím cyklem křesťanského, nebo anonymně křesťanského hřích, trest, pokání, lítost, náprava. Jo? A dokonce všechny ty babičiny vztahy se včeličkami a s jabloní a tak dále. To, co známe potom z toho filmu, z té babičky z roku 1970, se mi z jedna nebo dvě. Prostě ten film, co vznikl úplně na přelomu ještě jakoby končících dozvuků toho, jakoby toho volnějšího času a už normalizace, ten film opravdu velmi přesně postihuje tohleto mýtickou stránku. A co více, co pak, že zvířátka, ale i lidé vlastně chápou babičku jakožto jakousi skoro nadlidskou postavu. Dívky jdou na pout do Svatoňovic a povídají si v noci. Ve svatojánské noci se mi zdálo, že Míla ke mně přišel a tedy bychom se měli sejít. Ale sen je sen a babička říká, že pověrám nesmím přikládat víry, aniž se chtít od Pána Boha dovídat, jak s námi naloží. Druhá řekne, vždyť babička není evangelium. Ta první. Já věřím babičce jako zákonu. Ona člověku upřímně poradí a každý to říká, že je žena dokonalá. Co ona řekne, je pravda svatosvatá. Však já ji též za to mám. Neboli ta babička se vlastně ocitá v pozici něčeho, jako říkám, té jako věštkyně, zvěstovatelky a dokonce a ty světice, jo, to šťastná to žena vlastně jako je svatá žena doopravdy. A v tom hlubokém smyslu. A dokonce, teď si budete říkat, že se skoro rouhám, ale to je taková, taková trošku barokní zbožnosti bude. Babička se vlastně trochu podobá paní Marii. Babička je vlastně sama taková mariánská postava. Ta orodovnice, jo? Pana Maria vždycky v těch barokních i starších a novějších legendách je pořád ta, která oroduje u svého syna. Jo? Oroduj za nás. A babička neustále se u někoho, za někoho přimlouvá u paní kněžny nebo u jiných lidí, kteří mají moc. Ona sama nemá žádnou moc. Ona má jenom tu duchovní autoritu. A má tu schopnost se přimlouvat. A já tedy tvrdím, že se v babičce, tak jak ji Němcová zobrazila, vrátil tenhle ten archetyp té svaté babičky. A dovolám se v té věci ještě jednoho českého autora, totiž Petra Pidhy. Petr Pidha vydal roku 1992 tuhle tu naprosto fantastickou knihu. Pidha má řadu výborných textů z těch devadesátek. A tohle je podle mě úplně nejlepší zásadní kniha. Mezi Čechy a jich svatí. A prosím vás, ano, 92. A dával mi, vzpomínám si to, to bylo u Zdeňka Neubauera, byl tehdy ještě ministrem školství a taky jako před Vánocem mě rozdával přátelům. Hagiografii, souboru příběhů o českých svědcích, je množství. Ale tohle je, pokud vím, jediná, která se opravdu nebojí vtáhnout do těch interpretací všechny možné další humanitní vědy. Ať už je to prostě hlubinná psychologie, ať je to srovnávací religionistika, ať je to dokonce astrologie, když dojde na Jana Nepomuckého, tu symboliku těch hvězd. Jo, prostě nebojí se říct, pojďme se na ty příběhy podívat skrze celé spektrum humanitních nauk, které máme dneska k dispozici. A ne, že budeme říkat, že to tak je, ale že to můžeme tak chápat. Že ty staré příběhy můžeme vykládat a můžeme jim nově rozumět právě skrze ty nové vědy, které samozřejmě autoři legend ve své době neznali. A podle mě vůbec nejkrásnější pasáž v celé Pidhově je právě o té babičce, chci říct, o svaté Ludmile,
ve kterých ji právě zobrazuje jakožto archetypální babičku, a teď zjistím, že jsem si to nezaložil. A to je... Mám to tady. Tradice ludmilská zasahuje ještě dál a rysy Ludmiliny samozřejmosti, jo, to je ta nekonfliktnost, jak jsem říkal, její knížecí důstojnosti nalezneme v mnoha ženských postavách českých dějin. Nemůžeme to rozebírat celý chod dějin, ale dva momenty přece uveďme. Jedním dokladem ludmilské tradice v celém českém ženství je zarážející vzdělanost žen, neslýchaná a ohromující skutečnost snad i Bible znalých a gramotných husických žen, je toho myslím dokladem. A druhým dokladem ludmilských momentů českého ženství je vědomí o roli babičky v uchování kontinuity rodiny i národního povědomí. A teď příkladem je tu určitě nádherně sebevědomá a skutečně knížecí paní Božena Němcová. Babička, jak říká české slovo samo, je ta, která stojí u našeho zrození, aby nám pomohla ke světlu života a naší matce v těžké hodince. Babička je ta, která babí, a babit znamená vést porod. Babička je hlavní nositelkou tradice a má větší roli v uchování kontinuity než matka. Matka je zaměstnána praktickými potřebami chodu domácnosti, babička má čas. A proto může vnukům více vyprávět. Může vyprávět více také proto, že si více pamatuje. Zná více předchozích dějin, dějů a díky svým prarodičům pamatuje očité svědky dějů nám už vzdálených a téměř se ztrácejících. To jsou ta veliká tajemství starých babičiných truhel. Babička konečně reprezentuje klid založený na zkušenosti. A tak dále, a tak dále. Je to pak nádherný text s literárními kvalitami obrovskými. A já jsem se pokusil vděčně a pokorně na Petra Pitvu, stejně jako na další ty autory, navázat v obraze z kulturní dějin střední Evropy, kde jsem se pokoušel pro každou tu bývalou korunní zemi bývalého Rakouska-Uherska najít nějakou jakoby scelující postavu, nějaký symbol, nějakou literární tradici, která vystihuje, čím jsou Čechy, čím je Morava, čím je Rakouské Slezsko, čím je Štýrsko a tak dále. A přemítal jsem samozřejmě, kdo nejvíce patří, prostě kdo nejvíce symbolizuje Čechy. Má-li to být pozitivní figura, jistě bychom mohli tý Čvejka, ale... Vzal jsem babičku Boženy Němcové. S tím, že to je to nejlepší v té podobě češství, a to nejen ženského češství, ale i lidového češství. Protože svatý Václav, to je to češství dynastické, vznešené, státoprávní, historické, jo, evropsky vázané. A ta Ludmila a na ní navázaná potom, jakoby to její znovu vtělení, ta babička, to je, jasně, Ludmila je kněžná, babička je žena z lidu, ale i ta Ludmila jakoby moc neřeší ty státoprávní věci. Ona prostě se stará o tu rodinu, o ten mikrokosmos. A babička, žena z lidu, se pochopitelně opět stará o ten maličký svět okolo, ale má nějaké ponětí o tom, že je svět, který přesahuje. Čili to je to lidové češství, ale nikoliv malé češství. Jak Patočka mluví o velkém češství a malém češství, a říká, že to malé, které se prostě stará jenom o sebe, je prostě sobecké, má omezený rozhled. Babička nemá omezený rozhled. Babička ví, že to nás je konec konců, že ho potkala s Císařem Josefem a tak dále. A hledí na to ze zdola, ale ví, že jsou věci, které ji přesahují. Necpe se do nich zároveň, neříká, já mám svůj názor na něco, o čem nic neví. Je to malé je to lidové čistý, ale nikoliv malé. Není to čecháčkovství a to je naprosto zásadní. Je to ten vzor, který... Jo? Svatá Ludmila může se nám stát, že je trošku vzdálená, ale babička Boženy Němcové je podle mého skromného soudu opravdu tím světeckým vzorem, se kterým prostě můžeme a máme pracovat.
A to i přesto a proto, že existuje a má být připomínán také Antimítus, to je z Babička Vulgaris. Na starém bělidle bylo lautr hovno co dělat. Sultán a Tyl leželi, líně si lízali kulky, mlaskajíce přitom, tak jak to prostě všichni znají, tak jak se to traduje v jakési ústní tradici na základních školách a jak to konec konců někdy až kolem roku 2000 nějací němečtí slavisté konečně prostě sebrali a vydali a do dneška se neví, kdo to vlastně napsal. Proč tohle zmiňuju? Proč Babičku Vulgaris zmiňuju? No to protože právě proto, když něco svaté, vznikne přirozeně potřeba to jakoby znehodnotit, pomazat těmi hovny, vysmát se tomu, rouhat se tomu. Rouhat se můžete jenom něčemu, co je svaté. Vysmívat se můžete jenom nějaké hodnotě. Parodovat můžete jenom něco, co je známé. A Babička Vulgaris je podle mě největším dokladem paradoxním síly tohleto mýtu u nás. Tady bych mohl skončit a říct si, a nedělní odpoledne na starém bělidle bylo v prdeli, ale já tím ještě neskončím. Protože je tam ještě několikaré ale. My jsme totiž zatím cestovali v dějinách od Ludmily dopředu k babičce. Ale je zapotřebí ještě zmínit tu cestu dozadu, která vede k těm kněžnám, které jsou tady přední. Ty tři kněžny, které všechny mají nějaké náboženské nadání. Libuše, věštině. Kazy, léčitelka. A Teta, neboli ta ctitelka bohů. Ta, o které se v těch kronikách říká, to byla ta, která nejvíc ctěla ty bohy. A konec konců, kdeže bylo Ludmilino sídlo? No na Tetíně. Jo, takže nejenom Kalandra, jen mozí další, vidí celkem jasně tu kontinuitu mezi obrazem Tety, ať už je historická nebo není. Jo? Když připustíme, že to je jenom legendární figura, whatever, vůbec nic se neděje. Jo, u archetypu nejde tolik o to, kdo byla reálná Magdalena Novotná, babička Bohy Němcové. Takže Ludmila jakoby opakuje tu postavu Tety, Tetky, té ctitelky bohů. Jo? Z Tety se stane babička. A zároveň se zdá, jakoby tam to bylo ještě silnější v tom, že před Ludmilou je něco jako, já nechci říct slovo matriarchát, jo? To jsou takové ty jako vulgární marxistické pokusy vykládat Nejedlí a další, co tady mnali o tom, že vyprávění o Libuši a potom, jak ona odevzdává vládu Přemyslovi, že to vlastně znamená přechod matriarchátu v patriarchát. To je samozřejmě prostě úplná pitomost. A nenáhodou byl Nejedlý zařazen mezi velké české mašíbly, tedy magury, šílence, blbce, vzhledem k takovýmto praštěným nápadům. Martina se chichotá, správný bod by se nechichotal. Ty jsi nikdy neslyšel temný mašíbl? Ne. Tak se to dozvěděla. Mašíbl je zkrátka z magur, šílenec, blbec. A je to vynikající knížka Vladimíra Boreckého, která se nazývá Z našich mašíblů. A to jsou právě dějiny všech možných osob na pomezí vědy a magorie, z nich některé se staly významnými učenci a některé skončily v blázincích. Ale Borecký tam ukazuje, že někdy ta hranice mezi profesorskou katedrou a blázincem byla jenom velmi tenká. Takže temný mašíbl. Dost dobrý. Jo, že nechci říkat matriarcha. Ale přece jenom něco jako tradice velmi silného prostě ženství vládnoucího, ženství skoro prostě božského. A k tomu je to další ale, a to je ta dívčí válka. Jo, taky ten prostě zvláštní příběh, který se u Kosmy vypráví jako taková legrace, že se jako teda zbouřili a trošku spolu jako zápasili, ale nakonec to skončí dobře, že ti chlapci, ty dívky tak jako přepadnou, ale ne, že je pozabíjejí, ale provedou s nimi to, co tak jako chlapci s dívkami provádějí a Kosma stolíčí jako taková. No a
Na konci bylo všem veselo a vzdali oběť Bachovi Venuši. Kdežto? Dali mi, jo, a ti další komunikáři ti už to dělají pak jako reálnou válku, jo, reálnou, tady prostě zase náš Hájek vypráví se všemi detaily potom o Ctiradovi a Šárce a kde, kdo, koho zabil a jaká byla další bitva. Jo, to už prostě samozřejmě ne, to už jsou další prostě výpravy. Ale prostě na počátku, já už to nemohu samozřejmě celé rozebírat, existuje jakoby to ženství konsensuální, knížecí, zbožné, ba až božské. To ženství konfliktní. A ještě jedno ale, a ještě jedna knížka, kterou strašně moc doporučím, to je kniha Ladislava Futery o německé Libuši. To je, prosím, vlastně první taková jako germano-bohemistická práce o tom, jak německy píšící autoři v 19. století se nadchli pro české mýty a jak autoři, jako je Moritz Hartmann, jako je Clemens Brentano, jako je samozřejmě Karl Egon Ebert, psali Vlasty, Šárky, Založení Prahy, Gründung Prags, Libusa, jo, všechny možné verze převyprávění romantických, barvitých, jo, té české mytologie. A vlastně, že ti Němci se tím zabývali mnohem víc než čeští autoři. Ono taky mezi námi české literatury v první půlce 19. století moc není, když ta německá je prostě ve svém velkém romantickém rozkvětu. A že díky německým, že německým autorům, ať už to byli Němci z Čech, nebo příchozí, jako byl ten Clemens Brentano, který žil trošku v Praze a trošku v Bukovanech, v jižních Čechách, chodíval kolem jeho zámečku často, si vyobrazují Čechy jakožto zemi mýtů a zemi toho zvláštního, vládnoucího i bojovného ženství. Poslední příběh, motiv, možná drobný Šťouchanec. Jako jsem řekl, že nechci použít slovo matriarchát v tom silném smyslu, tak nechci se plést do gender studies. Ale vlastně mě překvapuje, jak to, že kolegyně a kolegové, kteří se zabývají oborem gender studies, skoro úplně ignorují tyhle ty prostě staré české mýty ženské a to, že ve srovnání se skoro všemi ostatními evropskými mytologiemi ta česká má tak silnou tu ženskou linii a co z toho vlastně může případně plynout i pro současnost. A já tím nepopírám, že jsou užitečné všechny ty současné studie o nerovnosti ženských platů a domácím násilí a tom všem možném, ale že by tomu oboru možná strašně prospělo, kdyby se někdy taky podíval prostě do té mytologie, protože ty mýty v nás pracují a pracovat budou. Ještě poslední poznámku. Staré bylidlo. Jasně, prostě místo, kam lidé putují a chodí tam vlastně za památkou literární postavy, která měla reální předpoklad, reální podklad. Ještě jeden tip na vedle starého Bělidla na výlet. Až půjdete do Vídně, navštivte někdy kostel, kde byla pokřtěná Božena Němcová, protože Božena Němcová jistě má hrob na Vyšehradě, ale víme, narodila se ve Vídni. A tam existuje ten mýtus o tom, že vlastně byla dcerou kněžny Zahánské nebo dcerou jiné mladší sestry, potom jsou ty práce historičky Hany Sobkové. A nemá tam nikde žádné místo, které je s ní spojeno, jenom ten kostel, kde byla pokřtěna. Až pojedete do Vídně, běžte se tam někdy podívat, co dali Čechy Vídni. Svaté ženy. To vůbec není špatné. Amen.